Takže čau lidi, vítejte u nového videa a vítejte u 30. dílu ze hry Minecraft, ale povídky ze teorie. Tak stojím u dračí čestky, protože konečně jsem vykraftil všechny breky. Můžeme se podívat na ten, jak se to kraftí. Potřeboval jsem ještě pozabil nějaký draky. To jsem z minulého videa dokončil ještě ty podstavce. Takže my si konečně snad v tomhle videu uděláme celý dračí armor, neboli Dragon Steel Armor. Akorát na jedno možná jsem ještě zapomněl. Jo, zapomněl. To nemám. Nemám. Tak to budu muset ještě zabít jednoho draka. Kuťovka. Takže my se tady takhle postavíme tutu. Takže co my prvního musíme, jo? Tutoriál, jak postavit pec, tak? Takhle samo sebou, ne? Vykopem to, yes. Tak. Teď. Core. Tohle. Tak. Bum. Máme hotovou Dragon Furnace. Dřevě. A teď jenom já potřebuji. Ty umíráš na hlad, že? Já si nejsem jistý. Ale asi jsem vynalez teleportaci. Takže, ty jsi bug. Nutý. A já potřebuji feednout toho malýho. Jo. Yeah. Super. Miluju. Tak. Ty aktuální chvíle budeš náš osobní vypejkač. Staying. Tak. A my teď potřebujeme jednu takovou věc. Jmenuje se to Iron? Tak ne. Dobře. Nejdřív potřebujeme krev dračí. Kterou samo sebou připraveně nemám. Že jsem na ní zapomněl. No nic. A já jdu pozabět draka nějakýho. Tak jo, jsem zpátky. Mám už tu potřebnou krev. Já si tady jenom hodím ty kosti. Ostatní itemy. Tak. Tohle z toho, to jsem si vycraftil kvůli tomu, abych... Já tam nemám iron, ne? Abych zastavil růst toho draka. Takže. Ty máš tohle. A tyhle doby seš jenom tier 3, jo? Tak. Ty nám teď budeš plusat oheň. A z toho bude, což bude trvat dlouho. Takže vám toto možná střihnu, ale chci vám to ukázat. Zabij mě, no zabij. Tak, unnamed, no. Vám toho pojmenu fakt jako zabugovaná svině, jako. Yes, máme Fire Dragon Steel Ingot. Takže. V aktuální chvíli uděláme pár itemů, jo, který budu teď potřebovat, nebo potřebovat. Uložím si tam věce. Ani. Máš EMC? Máš EMC. Kouka. Tak. Nevím, kam to dám, but... Okay. Mám to asi sám, ty meče. Takže aktuální chvíle, tyhle z ty meče dostávají výpověď. I tohle ten celkový armor dávám výpověď. Tyhle mu silk touch, protože potřebuju tohle to naházet na armor stand. Tak. Jo, ještě pár
pár těch mi chybí, no. Yes. Ale bohu budu používat a jo. A já vám ukážu, co chci, takže si napíšeme Dragon, kdybych uměl psát Dragon Steel, tak. A tady máme všechny itemy, co já budu craftit. Máme tady tohle z toho. Plus asi vemu tu sekeru, protože ta má větší damage než tata. Než ten snatch, já potřebuji vědět, jestli já mám vytrbouny nebo ne. Ne, nemám vytrbouny, tak. To jsem celý žhavej. Potřebuji stejně jenom dvě. Tak to hádám, že někde ho ulovím, ne? Neulovím. Tohle. Co to je tohle? Hádám, že asi neulovím. Ty vydrbouna. Neulovím. Joink. Máš looting? Takže jo, konečně už jsem zpátky, mám aspoň ty dvě vydrbouny. Konečně. Takže jo. Tohle jsem bordel. Můžu vyházet. Tohle se možná nechám, já. Nevím, na co všechno se to... To. Bohužel skulka ani jedna, ale... To už. Jo, ne Rko, účko jsem chtěl. Upgrade speed, jo, takže se z toho nic moc nedělá, takže mi to je k ničemu. Dobrá, nevadí. Jo. Ty nemakáš. Toto ne, to se neznají. Cože? Cože? To je dvojtečka. A nic toho. On z toho vrátíme zpátky. On se taky. Tak mi ukaž. Mám tady kolko? 7. To si beru. Forge in Flame. Nice. Takže ukaž mi tuhle sekeru. No jo. Oho. Sekera jak blázen. Nice. Jo, já momentální chvíli tady nemám ty, že? Já je mám, jo, oni jsou tady. Jen já si trochu půjčím, jo? Ty vole, nepůjčím. Nejsem expert, ale mám pocit, že jsem zničil ten portál. No. Anyways. Tohle. Bum. F4, no tak to nic, tak to si... To si udělám potom. Protože... No. Nechce, aby mi tohle z toho... Toto. Ne to, na... chápeme se. Nezaslo. No nic, a já mezi tím počkám, než budu mít 24 ingotů. Takže brbl. Tak jo, už se nám tady konečně dodělával poslední. Nice, konečně kámo. No, no, one shot, nice, to je hodně nice. No jo, pojď ke mně. Nejlepší armor. Nice, komu? Já mám pocit, že tohle je asi fakt reálně nejlepší armor. Počkej. Chest plate. Já si myslím, že tohle je asi nejlepší armor, co tu mám. Jako nejsem si jistý, jo. Počkej, schválně podíváme se, jaký tu jsou ty armory. 12 armor, 9. No. Jo. Nejlepší armor, no. Hnedka po Dragon. Ten teda je taky zajímavý, protože Regen even if hunger isn't topped off. Jako... Taky by to šlo, no, ale... Nevím. Ale tohle z toho, jo? Tohle z toho je nejlepší armor ze hry. Drak spí, protože je unavený, jo. Tady máme, okej, okay, nice. Takže
asi jo, tohle to by bylo z tady toho dílu všechno. Máme konečně ten nejlepší armor ze hry. Yes, let's go. Možná, když nad tím tak přemýšlím, mohli bychom chest plate, mohli bychom udělat všechny armory, co tu mám. To by nemuselo vypadat zle. Ty vole, asi jo. Tuhle vidrínu dám pryč. To jako tuhle, co jsou toto. Jo, jo, jo. Jako nějaký armory tu máme. Jako máme tady ten gem, co jsme dělali v minulém díle. Tady máme nějaký dragon a tity. Sea serpent, klasický idea armor. Mana steel. Tady mám nějaký kusy chainu. Slime boty, no. Hej, to by šlo, udělat všechny prostě písy armoru. Aspoň by byla sranda. Yes, to by šlo. No nic. Díky moc, že jste se koukali. Zanechte like, odběr, koukejte se na mě nadále. Zatím čau čau.